Oin Yong, why yo yong? Why yo on what's up Iron? Why yo on yo, Ježiš, to bylo rasist. Vážení přátelé, já vás vítám u další epizody Millennium Dawn za Severino Korejce. Kime, prosím tě, jestli vidíš toto video, ne, počka. Kim, if you are watching this video, do not kill me. Thank you. Prosím tě, Kime, nezabíjej mě. Ano. A je pravda, že tam byla taková dobrá otázka, co vlastně je cílem této kampaně. Což já bych si dovolil říct, dostat se do Evropy. No, tady tohodle, co tady ještě je. Protože, že jo, konec konců jako, hele, severokorejský World Order asi jako nemá úplně cenu nějak jako se o něho snažit. Takže to asi tak, i když je pravda, že samozřejmě já tady mám docela zásadní problémy v tom, že oni tady mají víc jednotek, než třeba Číňani dokážou dodat. A to je asi tak všechno, co bych na úvod řekl, a je dobrý nápad, je dobrá myšlenka se prostě do toho hlavního města vylodit, aby se kluci z indického státu vzdali, protože je to trapný jako z jejich strany, jo. Je to prostě trapný, vole. Otázkou je, jestli zvládneme se nějak vylodit. Já doufám, že jo, už jsem to odpauzoval, tak jsem zvědav, jak to bude vypadat tady. Jo, tady už vítězíme, což je dobře. Tady nám pak prohráváme. Tady vítězíme, což je dobře. Já hlavně se bojím, aby mě neobklíčili, no. Ty tam být nemusíš. Důležitý je, aby nás neobklíčili. Respektive... Rozumíme si, aby nás neobklíčili a nezničili, tak. Což jsem v podstatě řekl několikrát to stejné dokola, ale to vůbec nevadí. Za jak dlouho? Za 3 dny, aha. Víš, že já bych zautočil. Což bych mohl. Ale tady je to přes řeku. A ty tady jsi za jak dlouho? 5 dní, 19 hodin, to by mohlo vyjít. A to by jim to vyjde. Hon, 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 viva la France. Jo, tady jsme taky. Tam si klidně útoč. Protože my budeme útočit. No a to je řeka. Tady on nestíhne dojít. Ball of Fire Division. Nebudu komentovat název té divize. Ty tam nemusíš útočit, já vím, že tam jdeš, jako já ti rozumím. Za jak dlouho tam budeš? Za 2 dny a 15 hodin. A ty? Tak budeš muset útočit. Jo, tady jsme zvítězili. Tady se nám úplně nedaří, ale to nevadí, protože my okamžitě začneme to... A nemůžu? Ale můžu zde. Což je výborné. Dobrá. Mohl bych možná zdržet tadyto Čičmundu. Za 3 dny 7 hodin a my tam budeme za 6 dnů 6 hodin. What the fuck? Hele, tenhle kluk nemá absolutně žádnou organizovanost. Tady se úplně krásně dostaneme. Musíme hledat takovýhle příležitosti menší. Oh la la. Zkusme ho trošku zpomalit. Protože díly oni získají zpátky. Tady by mě odřízli, takže pro jistotu půjdeme takhle. Já se ani do té Evropy raději nebudu dívat. Já se totiž bojím, se přiznám. Jo, to je tak velká provincie, jo, aha.
ty ustup. Jo, tam dále i tenhle. Bude tam za den 16 hodin a my? Úplně jste... Lol, what the fuck? Tady se koukám, že se zase oni dostali, ale tak to snad bude v poje. My jsme se tady ještě neprorvali? Aha. Zkusme mu pomoct trošku. No dívej se na to. Tady už jsme očividně. Jo, ten už ustupuje, aha. Tak co, mám se zkusit vylodit? Když já bych předpokládal, že to Číňani udělají... Zkusme jim pomoct, oni nemají equipment. Jo, tady jsme se už asi hádám dostali. Tady jsme ustoupili úspěšně, což je dobře. Ty už tady nemusíš. Mhm. Bělorusové kapitulovali. My tady zamkneme tyhle dvě divize. To je jedna velká provincie. Tak to je super. Tady se nám daří, Bělorusové, co jste vymysleli? Já se v tom už nevyznám, v tomto. Fakt ne. A pochybuju, že někdo z vás se v tom vyzná. No, zelené šipky jsou super, ale... Možná... To je jeden bodík, to se obávám, že by nám asi nepomohlo, co? Že bychom jakož zautočili takhle. Tady už nic. Je to přes řeku, teda, jak to bude krvák. Tak, moje jednotky tam. Ty to podpoř. Ty takhle. Ale prosím tě. Můj Cheng Sung, prosím tě, tady ty vaše, to jsou konvoje, co? No tak, to čau, ve. Ti debilové nade mnou vrtají. V 7 večer. Furt lepší, když debil rozbíjel skříň nade mnou v 10 večer, ty vole. Tak jsem jako prohlásil, že je idiot. Oni do dealy narvali 6 divizí. To šadíli jim teda dává, o to je za 40 bo... Oh. No nicméně prohlásil jsem, že to je debil a když jsem ležel v té posteli, slyšel jsem jak buší, tak jsem potom zabušil jednou já a už byl klid, jo. Vrně, jsme se dostali. Aha. Ty to jenom podporuj. Tady se dostaneme, což je super. Tady jsme jim to schramstli, ty dvě divize. Víš co, prosím tě, ty. Já nevím, jestli to slyšíte, jo, protože... Což skoro z konců zjistím až ve chvíli, kdy já... Ty to pustím. Protože já to nemůžu sakrat, to je co za armádu. Byla asi armáda 3, že? To natáhnem trošku. Výborně. Ale tak není to tak hlasitý vr, tak já doufám, že je to v pohodě.
Tady jste zvonit, co přišli, vy jste taky banda. No. Tady se raději ani dívat nebudu, protože vím moc dobře, že prostě a jednoduše nemám nic. Vyrábím nic a nemám taky nic. Skvělý, vole. Mám, že válčíme v Ugandě, vole. Bezvadný, vole. Němci si asi říkají, je to zajímavá válka. Počkej, my jsme se tam furt ještě nedostali, jo. Jako fakt. Aha. Že vy nejste schopni uspamovat jednu blbou motorizovanou divizi, jo. Proč útočíš? Já vím, že mám zaplay ten útok, ale tak... Ne, jo. Tady není řeka, není řeka. A vy to podpořte. A vy konec konců to můžete taky podpořit. A vidíš, vole. Tě uspamuju. Broučku. To jsou hory, co? Tak já uznávám, že bych měl být s tímto terénem, nebo s... O! S touto oblastí světa totožněn, protože EU4 kampaň, že jo, zadílí zrovna, no ale... No konečně jsme je rozbili. To má být co to tady, to zablikání jako... What the fuck? Aha. Oni ustoupili dřív, než já jsem. Za den na 5 hodin a my tam budem. Jo. Za 9 dní. To je geniální. No dobře, faktem ale zůstává, že bychom se tady takhle mohli pomaličku protlačovat. Třeba i směrem... Ale... Číno, proč? What the fuck? Číno, proč vy... Bando... Do té války já nejdu. Vlastně já už možná v ní jsem, co? Jako fakt. Japonsko taky. Čína vyhlásila válku Japonsku. Protože ten národ odmítl předat ostrovy Senkaku a Disajou. Asi... Který ostrovy by to mohly být? Toto? Jo. Tak dík, no. A doufám, teď ty jednotky budou stačit. Počkej, kolik má Japonsko? Fuck me. No. Tak ono. Díky Japonci, vole. A hlavně Číňani, díky. To já padám radostí na držku normálně. Finsko se přidalo do Bordeaux paktu.
že by to bylo něco francouzského. Taký profesionální typ. Považte se vylodit, vole, Japonci. Jaký máte námořnictvo? Taky mají námořnictvo. Velký bratře z Ruska, nechtěl bys nám pomoct? Zajímavé, že můžu garantovat Rusko, jo. Víte co? Vyprdněte se na to. Vole Japonsko, vole. To jsem rád, no. Jsme možná skončili právě teď. No ta Itálie je fakt zpátky. A vydá se válku Vatikánu. Ale Jan Pavel II. Asi nebyl úplně nadšený, vzhledem k tomu, že nemá žádnou divizi, ale má National Spirit jako svině, ty. Fakt to bylo nutný normálně Číňaní, ty vole. To je ta zatracená řeka. Jo, super. To bych se tam mohl dostat. Cože air support? Čína, vole. Jasně, transportuj tam ty jednotky dementé, no. To bude možná poslední věc, kterou udělám. V téhle kampani. To je super, že? Díky, Čino. Kolik má Čína divizí? 93. Já jenom čekám, když se vylodí tam někdo. Já myslím, že to už mě ani náladu moc nespraví, protože WTF. Bychom skutečně potřebovali našeho velkého bratra z Ruska. Teď už by se fakt hodil. Počkej. Ty takhle. Jo, Punjab je tady. To by taky mohlo pomoci. Jo, vy jste to zase přestali útočit. Super. No, tahle epická hudba se teď fakt hodí, no, protože budeme zničení. Možná ta kavalerie bude lepší. Tak ne. Sakra toto. To má být jako Egypt? No fakt, Egyptská republika, si děláš srandu. Italové fakt ještě nedobili ten Vatikán. A jo, Italové mají 3 až 4 divize, aha.
Jo. Bordeaux Pact. No poserte se, Frantíci, normálně. Takže tady probíhají dvě námořní bitvy zároveň. Ale jako jinak díky Číňanu. Ní, no, jako... Ty kukso. Oni normálně, Číňani, vyhráli. Oni ztratili jeden destroyer, zatímco ti ztratili 15 submarines ponorek, dvě lodě, dvě letadla a ještě ti, myslím, Jugoslávci jedno letadlo. Ale. No, dostali jsme se sem. Posto. Neutoč. Oni jsou tři plně vyzbrojené divize, zase obávám, že... Tož ale... Kdyby Číňan nebyl blbej a pomohl mi. Víte co, já tuhle armádu posunu trošku víc na jich. Třeba se to nějak povede. Oni jim potopili, pokud si dobře vzpomínám, kolik jich měli? 190? Nebo 119? Něco přes stovku měli. A Japonci už skoro o tohle sto přišli. Kolik má Čína leta, teda těch? 43? Trošku se posunul ten nápis Čína, tak nevím, jestli to bylo tady tímhle. Asi. Hele, útok moc nevychází, co? Ale tenhle by mohl být. ...98, tady jsme zvítězili. Čau. A rovnou atak. A tak dál. Cože? Tak... ...ty nikam neustupuj. Však my vám ukážeme začet toho v Severní Koreji loket. Ale další. To je asi ještě to pokračování. A dívejte se, ten Čufang normálně prostě to drtí totálně. Katsutoshi Kawana. Bordeaux Pact. Asi si leští bagetu toho. Uganda kapitulovala. No tak jako, děcka. Jo, v tomhle se prostě nevyzná nikdo. V tomhle taky ne už. Jenom, a já jsem vlastně ještě velice s Amerikou. Fuck off normálně. Plameny v Mexiku. Počkat, co? Flames in Mexico, vidíte to tu někde? Jo, tady. Oni budou chtít válčit i s Mexikem. Mexikáni, jste na to připraveni? No, docela jste, člověče, jako hodně brutálním způsobem jste připraveni. No, to je ale bohužel licence. A tak třeba něco by vzali, třeba... Ani omylem. Ani třeba tanky. Tak to nevadí, alespoň garantuju Mexikány. Nevyloďuje se tady něco? Někdo? Protože furt mám pocit, jak se to posune ten nápis, ale to bude asi
bez díky vývoji tady. Tady sletělo letadlo. No to jsem si vybral dobrý místo na útok teda. Pardon. Zkus je podpořit aspoň. Jak to, že to nejde? No proto. Tady budeme vyklíčeny dvě divize, kterých se zbavíme. Je hele! Dafuk? Já teda nevím, co AIčko zase dělá, jo, ale... Je mi to jedno a beru to. Oh. Ale tak já doufám, že Myanmar by to jako mohl pokrýt. On má 13 divizí jenom, oh shit. Já vím. Tady ještě vidím nějakou línii, kterou už nepotřebuju. Myanmar, bojuj. Oh! Pozor! No jo, umělá inteligence si asi uvědomila, že prohrává. Doufám, že to stihneme, ještě předtím, než tady prohrajeme něco. Už to tam napochodovat, ty už tam jdeš. Lahore by taky mohlo pomoct. Jede se, AIčko fakt spustilo úplně celofrontovou ofenzivu. Ale nevím, kam teda ty jednotky dali, no, chlapci. Mají 75 divizí. Já je jaksi nevidím. Ty normálně to japonský námořnictvo se potápí, to jako si chtějí zopakovat druhou světovou válku, nebo jak to má chápat? Super, sama zelená čísla, tady už jedna divize už udělala kaput. No divisions? Jo, to je ten útok asi. Tak co, jak jste na to? 94%, obávám se, že lak... Lahore, 3 bodíky nám asi nepomůže úplně. Ale mohlo by. Tady ještě ně... No tady je město, no. Ty neutoč. Jdem dál, jako nebudem se zastavovat zbytečně. Tak Lahore už mají, Číňani naopak. 94%? Bu. Kde je tady ještě nějaký poblíž velký město, krom tady tohohle psance? Hele, ti to nautočili. Tady teda prohrajem, ale my jim zkusíme pomoct. Nemají organizovanost, takže by to mohlo pomoct.
Tady je jedna divize, takže proč se s tím zbytečně mrskat? Jsou mrchy normálně, 94%. Tam je to furt dobrý, jo, protože Číňani totálně ničí japonské loďstvo, ale úplně totálně. To je dost smutný. Co ty mrchy z Ameriky? Doufám, že půjdete. Půjdete do Mexika, já v to pevně doufám, protože Mexiko garantujeme a Mexiko for the rules. Teda for the win, chci říct. Pos. Zautoč. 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 Ne, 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 tady zůstaneme, protože tady mají 6 divizí a to je nebezpečný. A já bych se mohl konec konců do toho města zkusit proplížit, tady mám zhora. Tady si teda prohrajem. Ale to vůbec nevadí. Nevylodil se mi tam nikdo, ještě, dobrý. Jak se vypadá tady? No tak to je trošku hloupý, ale dobře. Že mám tady ty garrison jednotky. Takže nevím, kdy jsem začal natáčet. No snad to plus minus trefím. Tady nic jo. Ale tady jo. Tady jsme vyhnali jednu jednotku. A jsme tam. Tadadá. Ahmadabad, to by mohlo stačit. Kolik je to? Jeden bod? Hej, vogo. Tak tanku asi jeď. Kam ty ustupuješ? Ty je jenom podpoř, protože jsi vyčerpaný dost. Jo, my už tam jedem. Tady taky nikdo není. Protože AIčko ustupuje. Tady to nedáváme, takže se na to vykašlem. Ale jednu jednotku tady nechám, jakmile zvítězíme. Já to zkusím risknout. A dojet tam, prostě na suveréna. Když je to jenom jeden bod, no, tak se trošku obávám, že to nebude stačit. Tam neutoč. No a pak ty bys měli tam. Zatracený, škoda, je to jenom město, no. Hele, víš, no a tam jsou jednotky. Trošku se bojím, že mě obklíčijou. Ale to velice brzo zjistíme. Tak co? Yamagata taky bojuje a japonské námořnictvo, jak už jsem říkal, Gloria. Já mám přizvané Čena? Kde? O! Čene, promiň. Ty statečně bojuješ. Je, hele. Kuk. Neobcházejte to jako pitomci, ale prostě poražte. Ne. Já tam fakt možná dojedu, čověče. Sice nevím, proč umělá inteligence nechává to prázdný. Jo, tady se ale, tady ustoupíme, tady prohrájem. Ale to asi tak nevadí, jakmile porazíme Indii, tak už to bude veselější. Já se tam bojím podívat, ale... Jo, tady to vypadá furt stejně už.
My máme spoustu jednotek tady, naprosto zbytečně. Čekám, s náma je Keňaj. Jo, my jsme tady tenhle bordel. Aha, dobře. OK. Já to nehodlám rozporovat. To vypadá na radině. Ty nikam nejď. Ať to udržíš. Ty běž tam. Tam nemusíš. Dobrý, tady jsme to ještě nevyřešili, ale já si myslím, že to už jsme zničili jednu divizi, tak to bude v pohodě. Podpoř ho. Ne, to neměl šanci na úspěch. Tak ho zkus podpořit tady. Vzdali jsme to. Olala. Škoda. Ale počkat, tady je divize, která nemá absolutně výbavu. Což je většina mých divizí, děkuji, byla zničena nebo ustoupila tak rychle? Ty kokso, ani nevím. Kongo kapitulovalo. Tam nahoře to vypadá bledě. Ale já pevně doufám, že mocí svěřené mi... Dokonce už i Pakistán obnovujeme, to je co? Tady ale prohrajeme. Ustup. Za 8 hodin. Jo, tak ale teď oni nemají absolutně nic. Jo, my prohráváme, geniální. Počkej, tady nic není, jo. Jedna mariňácká divize. Já budu muset zautočit. Zkusme to propojit. Bylo by to super. Akorát pak nevím, jak by se to rozpůlilo zas. Das tank. Nevidím přes to, jo. 56, to je pozitivní číslo. Tohle se trošičku bojím. Ale pevně věřím, že to Čína zvládne. Trošku se... Dobrý, ještě furt super. Kurní, jak už se tam dorvěme. A říct, že ten útok je zbytečný teda. Tohle nemá cenu. Tady naopak to posunu. Ať tam vize nemám zbytečně. My jsme se tam furt ještě neproplazili. Oh, což vím, teda jako já jsem žil do toho hlavního města, to chápu, že jsem se tam neproplazil, ale 96% jako Indie, vole, stop. Indové halt. Jo, tady už konečně jsme. Ne, to je hloupost. Tady je jednou tu na divizí, tak to taky nic. Ale tady bychom mohli vjet celkem beztresně, protože on se posunul. Hlupák. No, hlupák ani ne, ale víte, jak to myslím. Ty ho podpoř.
Zkus mi neříkejte, jestli tam nedoplazíme. Viva la revolucion! Vůle lidu, přesně tak. Všechno je to vůle lidu, to co tady děláme v Indii. Jsem vlastně říkal, abyste tam neutočili, ne? Jsem dávala H. Kam ty jdeš? To mě se kam nezajímá, protože na tebe zautočím. Ty to neobcházej. Šup, support. No tak si děláš srandu, ne ty kokso. A tam není spojnice. No, mohla by být tady. Jako mohla by být, bezesporu. To je fakt jenom tady ta Kolkata? No tak jako 30 bodů. Kdyby do toho šel Bangladéš, tak by to bylo úplně super. Island. Tedy Francouzská republika si zabrala jednu provincii, Brazílie 7, ve Švýcarsku vládnou socialisté, Uruguay je loutka, Irsko taky, ve Švédsku vládnou socialisté, Argentina je loutka, Island je loutka, francouzské Nizozemí je loutka, socialisté vládnou Guineji, socialisté vládnou v Kongu, Benin byl vytvořen loutku a socialisté vládnou v Ghaně. Počkat, co je tady toto? Jo, Paraguay. Já myslím, že to vzali Francouzi, protože to je podobná barva. Tak, já se tě pokusím držet. Já se tam furt nemůžu doplazit, to je hrůza. Tak, blokovat je. Sice nemusím vyhrávat, ale hlavně blokovat. Ježiš, tady je to nebezpečný. No, tady už snad zvítězíme. Prison Break! To byl seriál, který jsem v životě neviděl, ale jednu dobu byl neuvěřitelně populární. Jak si stabilitu potřebuji trošku vyšší, takže... Z toho důvodu činím tak, jak činím. Jak to pá nahoře? Tak jako jo. Uznám vám to. Co tady ten? Jo, ono se zase prodloužilo. Aha, no to nevadí. Co jako? My hlavně doufáme, že už konečně sejmeme ty čičmundy. 96%. Já bych tam mohl doplazit pomalu, člověče, ale bojím se, že tady byly nějaké jednotky. Ach, už to skončilo, aha.
Ne, ne, ne. Takhle. Nevylodil se mi nikdo, doufám, tady. Ne, tady to v pořádku, naopak tady drtíme. Tak teď už úplně zase tak jako nedrtíme, ale... Jo, hele, tady Japonci se vylodili na Tajvanu. Tak, já myslím, že to asi... nikoho příliš netrápí. Jo, vlastně tady taky. Ech. Ech, ech, ech. What the fuck? Ty vole, Rumuni. Tak já doufám, že to snad vyřešijou, ne? Tady jdu pryč, takže je velice rychle na ní zautoš... Jo, už jsme to tady propojili. Bezvadný. Jo, a tady jsme obklíčili tři divize. To je ještě bezvadnější. To myslím znamená dobré časy pro nás. Možná teďka, kdyby hodili jednu atomovku na to jejich hlavní město, tak by to pomohlo, ale... ne, přes řeku ne. Nahoře dobrý? No jak. Stabilizovaný bych si dovolil tvrdit. Daj. Bluh. Mhm. Tak nic. Vy nemáte equipment. Co ty tady stojíš, jak vemínko? Tady jsme obklíčili jednu divizi teda, no. Ooo, Bordeaux Pact. Celý na křivo. A Jemenská unie a podobný. Možná byste vy měli zautočit tam. Tím to trošku stížíte aspoň. Tím co tady už konečně výborně, vítězství. Ne, počka, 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 ty ne. Naopak ty. A ty se k tomu přidej. Ty zůstaj na místě. Říkám, zůstaj na místě. Ty jsi kretén. Jo, hele, ale počkat, možná Patna nám pomůže. Že já jsem se na to nepodíval dřív. Jak dlouho tam budeš? 6 dní. Oni tam budou dřív. Hm. Tak ty zastavíme. Patna, to jsem se měl podívat dříve, protože... Že jo. To je taky město. Nevylodil se mi tam nikdo? Ne. No a jakmile to by zbývá kolik? 21 hodin, takže musím zautočit dolů. Protože těm už zbývá HD, no tak. A těm? Omega. Ale jo, hele, oni jdou pryč a budou za 3 dny pryč. A my budeme tam za 5 dní, to by mohlo být. Počkej, jak tok? No jsem tam, ty demente. Třeba to nebude přes řeku, vypadá to, že ne. No jo. Oh. T
To, že ten někam beztrestně jde. Toho jsem se trošku obával, je aspoň čínský, aspoň něčí, že je čínský. Jste chuligáni. To je hodně dopředu. Tak ne, že bych jich jako vyrábil úplně mnoho, že? Tak naopak můj tančík asi bude trošku ohrožen. Hráš? Se to nebude stačit. No, doplas se tam. A až se tam neobjeví žádná jednotka. Boom. Ty kokso, 98%, ještě jedno město potřebuju. Mamma mia. Ideálně tu patnu asi, no. Doufám, že zastavíte tu rumunskou jedinou jednotku a tureckou a... No, tady to vypadá pozitivně zatím. Víš co, takhle. Je, nové zbraně. A už jsme konečně na nějaké takové úrovni moderní. To musím pochválit, už nebudeme mít typ 81, ale budeme mít AKMS. Tak já se tam proplížím normálně. A vlo to stejně nestačí. Jo, díky Číňaní, vole. Ale zatím vítězíme. Což je pozitivní. Otázkou je, jestli na někdy, že tě proplazíme. Zpátky, na pomoc. Já teda doufám, že jo, ale... Můžeme to podpořit? Měli bychom být schopni. Jo. Sakra, chci kapitulovat i zasraný Indii. V téhle epizodě. Dobrý. Tohle není tak dobrý. Indové prostě 98%, čau. No jak jsem přišel o tu divizi, ale je čínská, takže whatever. Oni nemají equipment, no proto. Takže vzrušeno. Makao kapitulovalo. Podpořte to. Ejo. Je to tady, Mexiko se k nám přidalo. Je to tak. Držím palce Mexikáni, doufám, že rejpnete ty zasraný Američany, kteří mi nechtějí posílat zbraně, nechtěli. 70 až 189. 90... Ale Mexiko útočí. Ty kokso, Mexiko útočí.
Z toho by Trump asi neměl úplně radost. A už to tam zčervenol. Ajajaj. Mexiko to ne. Belize, jo, Belize nám pomůže, vole. To ne, toto jsem chtěl. A jo. Jo, oni tak rychle ustupují. Můžeš tam, protože tady je taková malá pidi. Malá pidi. Mezírka, kterou to zkrátka jde. Tak. Šino, hodláš to nějak řešit, nebo na to kašleš? No možná, kdybychom měli totiž tu Mumbai, tak... bychom už byli hotoví. Ještě jenom taková poznámečka. Ale snad, když se dostanu do Patny, tak by to mohlo být znamenat hotovo. A heleme se, hehe. Zehyň. Ty je podpoř. Moc nám to nejde teda. Tak, tady jsme se už taky dostali. Ty to podpoř. Pome, kuci, pome. Sakra, Severokorejci, pome. Nehodlá to nikdo řešit. Fakt jako ne, jo. Jo, Mumbai už máme zpátky, a v co? 98. Pff. No co chceš víc, vach. To nemůžem smazat. O! Oh. Moa Division. Tak ale jak se to mohlo stát? No. A ta je skutečně Moa. Oh lala. Tak oni přijdu, no. Čau. Ne, nikam neodcházej. Co? 4 moderní tanky a 7... Ale jo, tak díky, no. Tak hele, je to furt lepší, než co mi dávají Číňani. To znamená nit. Ho. Oh. Oh. Ale v obou případech moje Gary jsem to prostě dává nějaká blbá japonská divize, nemá šanci, vole. Co vaše námořnictvo Japonci, existuje ještě? Bohužel ještě jo. Tohle hor... O! Oh! Zhyneš. Nechoď, zůstaň tu do pytle. Ach jo. To je teďka v podstatě hra o čas, protože já se snažím to udělat dřív, než se nějak rozvine toto, než tady toto se nějak rozvine a tak dál, no. Jsem přišel o pár jednotek, to je pravda, ale... Tak, podpoř to. Pome. To by snad mohlo být to rozhodující. Ty máš patřit sem. Ty máš patřit sem.
Oj. A je prohraju. Mám to rovnou jdu posílit. No výborně, tady se je podařilo obklíčit, jak to, tam to držíme furt. Tady jsme prohráli, no to gratulujem. Číňani, nebudete tady stát jako banda dementů. Co ti komunisti, Putine? 38%. Jak se daří, já se tam... Obávám se, že asi moc ne, no. To mě trošku mrzí. Věřil jsem víc klukům z Mexika. A nebo víš co? Veškerý útok na tu patnu. Když říkám veškerý, myslím naprosto veškerý. To podpoře, já si myslím, že bychom se tam měli už dostat. No. A tak. Ty takhle. To by mohlo vyjít, snad. A budu z toho lehce něco chtít, jo, jaký mám? 26%, no tak jako umím si představit lepší číslo, ale... 98%, 98% ke kapitulaci, z toho, že mají 20 victory pointů a jak budou mít méně než 20, tak kapitulují. Ty vole... Ty běž tam. Všechno narvat na patnu. Naprosto všechno. Prostě totální, totální, brutální push. A už se snad nebudeme muset zaobírat indama. Jak prohráváme? Aksaghal nikoho nezajímá, prostě to dáme. No, nechtěli byste mi pomoct, vole. Tu. Zastav ho. Víš co, takhle. To jsme se dostali, super. Oj. Ne, to se mi zdá, ono tady jak ty provincie jsou taky divný, tak. Jako fakt? Dánsko proti Švédsku? Tak je to taková historická jako válka, ale... Švédové, uvědomujete si... Respektive Dánové, uvědomujete si, že... Tady tahle paní... Je... V alianci s pár lidima, jo? Protože to je... Leboch do pekt! Ty vole, tak už se tam proplás. Uvidíte, že to bude 99% ke kapitulaci a já se naštvu. Hodně velkým způsobem. By se nám mohlo hodit. Moderní Blitzkrieg, ano. V roce 2009, děkujem. Super, že žádná další jednotka tam nejde do té patny. 99.
Vůle lidu. Já si myslím, že to sedí. Division recovery... populace o 2% víc. Division recovery rate plus 5%. Power 0,25 dobře. A justify war go time o 10% rychleji. Hon. Tak už? Je to tam, vole. Jestli se ty sráči nevzdáš, 99%, fuck off, vole. Fuck off. Fuck off Indie, normálně. To bych chtěl jednu atomovku asi. Jo, výborně. Proč tady mám... 9 divizí. Brm? Proč se tyto divize přesunuly zpět? Mamma mia. Tak jo, já potřebuji ještě jedno město. To je bezva. To má jich chcípni na choleru jinde, vole. Ach jo. Ale tady by to možná šlo. Tak musím zase o jednu jednotku míň. Jo, tak my jsme se tam propašovali ještě rychleji, než jsme vůbec přemýšleli o tom, že bychom se tam mohli propašovat. Dobře, to by mohlo vyjít. Já bych to nerad zakřikl, protože už jednou jsem to zakřikl, ale... Ale je pravda, že jednou jsem se propašoval do města takhle. Co zkusil jsi, vole? Co zkusil jsi? OMFG telefon. Tak jo. Uf, telefon dořešen. A já doufám, že se na... No! Ježíš, má 72 tanků jsem získal. A 1,6 tisíc dalších věcí. Takže já mám jenom toto, jo. Mach, to je bullshit, ty vogo. Ale konečně Indové kapitulovali, chuligáni, jedni zatracení. Už jenom... Akorát s těma Američanama, teda mě se to, teda upřímně dotečeno do toho, do té invaze zase nechce, jako úplně. A vzhledem k tomu, že tady vidím americký... Roadrunners, jasně, pták uličník, jo. Jak jedou sem, tak se trošku obávám, že to bude vypadat pro Mexikánce, no ještě tady, aj. No nic. Ale tak máme je, ne? Už jenom, hele, Irán a... Tady toto nepočítám, Turky a Rumuní a tady... Tohle blbost, která tady je. Uf, božičku, moje to... Co bude ještě zajímavé.